Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Obléhání, oni spíš oblíhají nás teda, nebo my obléháme je, ale oni vyrážejí k protiútokům. První bitva dopadla v náš prospěch, ač byla pyrrhovým vítězstvím, podle teda některých zlých jazyků. Ale druhou bitvu jsem teda nečekal. By mě zajímalo, jestli to je v rámci jakoby novýho, jestli fakt ten počítač si myslí, že má takovou šanci, aby na mě protiútočil, protože v minulých, nebo ve Warhammeru 1, když jsem oblíhal sídlo, se mi skoro nikdy nestalo, že by na mě, vlastně nikdy, v podstatě se mi to nestalo. Jenom snad za Norsku, že by na mě zaútočil, i když tam byl hrdina. Teďka po druhý za sebou, takže to bude asi v rámci Warhammera 2 jakoby nějaká nová vylepšená AI. A předtím se to chápal v té předchozí bitvě, to bylo jasný, on měl větší šanci, že jo, na vítězství asi. Ne asi, ale spíš určitě. Ale tady už to evidentně ani podle té hry jaksi nedává, takže nevím, co to je. Já přemýšlím spíš teďka, jestli dáme ještě jednu hlubinou hrozbu, nebo takhle bude stačit. My jsme vyhráli hlavně díky těm hlubinným hrozbám, co si budeme povídat, že jo? Takže jestli to jídlo, který získáme, bude natolik dostatečný, aby pokrylo a nedostali jsme se do, jo, protože my nejenom, že budeme na 31, ale budeme na 27, což je strašně blízko už 20 a to je tohle a to je, hej. Čtyři budou stačit, minule jsme vyšli s třema, čtyři teďka budou stačit, z nějakého důvodu byly tři, měli jsme mít čtyři, nevím, co se stalo, už si to nevybavuju. Holala, tyhle ty dva regimenty jsou na tom špatně, já je měl pospojovat, ale víte co, to je zase upřímně to sraní s tím pojmenováním. To je ono. Proto jsem to nechtěl dávat už u norsky, protože je to trošku takový, no, znepříjemňuje to hraní, no, na jednu stranu. A druhou stranu je to fajn, že tam jsou nějaké jako osobitější regimenty a člověk jim může fandit, ale na druhou stranu to jaksi úplně není ideální. Teneska je tam sama. Tak já si zase říkám, jestli nezautočit. No, přemýšlím, jestli nezautočit napřímo. My máme opět jenom tři hlubinné hrozby, jak to, když jsme si brali čtyři? Co to je za blbost? To nefunguje? A nebo dělám něco blbě? Nebo se to musí nějak potvrdit? Říkaj, že se to musí potvrdit. Ne. Oni útočejí přímo. Co kdybychom jim teďka ukázali krysácký boj. Tak jo, krysáčci. Vy budete muset útočit spolu, protože vás už je málo. Vy jste slabší jak jeden regiment, no, poloviční. Tak, noční běžci jsou pouze v celku. Oni by mohli útočit odsud. A vypnout ten idiotský distanční režim. Nejlíp na tom jsou 72, 77, 76 a 60, 89, já vím, ale 63. Takže tyhle čtyři regimenty jsou na tom nejlíp. Ty, který jsou na tom nejhůř, kolem 30 a pod 30, ty dáme stranou. Ty budou spíš záludně útočit dozad. Kam s váma, protože vy jste absolutně nepoužitelní tady. Tak, 58... mohli dát sem, aby to tak nějak jako kryli.
Vy sem hlec. Zase vypnout. Chci to vypnout nějak pro boha. Jestli to nedá. Nemusíte jít někde v nastavení. Já vás možná nechám takhle na křídlu asi. Hrdinové se spíš budou podporovat, co se velení týče. Byste mohli jít úplně takhle dolů. Vy taky. No počkej, dáme jeden takhle, uděláme jakou... Já nevím, jestli ten nepřítel bude vědět, kde jsme, že jo? A já chci, aby šel tím směrem, kam chci, aby šel. 25, asi nejmíň. Tak, ukažte se. Aby šli přímo za námi. By měli být všichni skrytí. Ta armáda je skrytá, výborně. Tak, zahájíme. Dneska. No, měli by útočit. Teď mě dostanou, jestli útočit nebudou. Ha, že by formace... OK, že by to bylo tohle. V rámci formací. Kde máme tyhle ty? Jednotky probují zblízka vpředu, jednotky pro... já už myslel, že přidali něco ve stylu jako... jako ty postavení čtvercový a tak dále. To tady asi nikdy nebude. Ještě se ukázat. Ať o vás ví. Obří orel. Popus. Trošku to poto poženeme. My jsme rozmístění na minimapce, to vidíme. Horší bude, když na mě fakt nezautočí. To jako čekám, že zautočí, protože útočí. Ale už jdou. Jdou pomalu. Neběžej, jak vypadají vůbec. A jako mě se líbějí ty elfové, mě se fakt líbějí. Co se těch zbrojí a takhle týče. Mně se líbí ta uniformita jejich. To se mi vždycky líbila na elfích jednotkách, ať už třeba v Pánovi prstenu, nebo tady, nebo v jiných fantasy světech. Ta uniformita je prostě, to je super. Tady naše skupinka pozoruje ušáky. Už se blíží, pane. Kvíku, už se blíží. Budeme informovat. Rozbízkíme se. Ano, pane. Je zkušená jednotka Lurkova kopita. Rychle, zpět. Oni mají dostřel takovej. Pardon, Lurkova kopita, ale žádný... Jaký ty vole? Ty mají... Kolik mají dostřel? 160... 180? No do prkínka. Rychle pryč. Ty vole, 180. Kolik to mají? 165 má Alteránská a tohle to je lučišníci, ty mají 180. No. Neřvěte, ticho! Rychle. Ten orel průzkumník nám trošku zkazí. On je docela zraněný. Myslím, že... už nás viděl asi. Se obrátil parchant. Myslím, že pár výstřelů od nočních běžců by asi úplně nerozdejchal. Hehehe.
Ne, to chtěl vykácet tady trošku. No, tady. Hele, zkuste se postavit takhle. Nebo takhle, zkuste se. A tyhle, to je tak hustý, že... Jo, oni na nás útočej. Pál? Zase distanční režim. Bacha, hele, všichni, kdo to hraje, tak si na to dávejte bacha, protože tohle je absolutní nesmysl. Oni totiž, oni nezačnou útočit, dokud se nedostanou na dosah úplně. Orlík bude trošku usmažený. Má někdo chuť? Ty střelci mě... O střelce se postaráme, ale pomocí... těchto jednotek. Jen si palte. Vše jednotky odhalily skryté nepřátele. Vypalte salvy. Tak. Pal. Útok. Jo, ta hlubinná hrozba je blbá v tom, že ona neútočí automaticky. Že vy musíte, jak se objeví, tak jim dát rozkaz. Rychle přesuňte se. Jo, ale kvíku rychle dopředu, aby jsem poskytl bonus ve velení. Sem. Tak. Útok zblízka. Na ně, vezměte si do parády ty střelce, tak. Zapte tyhle sty. Ty jsou zde, ty mají posílení. Tenhle hrdina je... Noční běžci se o něj postaraj, kuchněte ho. Tak. Vy už je nehoňte, to je zbytečný. Vy zapte všechny prchající nepřátelé. Tak, zautočte na ně. Tak, na ně. Naháněj posledních pár střelců, ty se zpamatovali, vyběžte zpět. Zautočte na toho parchanta. Kdo utíká z boje? Kdo to utíkal z boje? Kopí morů. Kvíku! Kontengej si, zapte tohle. Ježišmarja, uhni, tak zabo. Nkela už drhá taky. Kdo to je? Pechota lotrianská. Zapte toho hrdinu. Útok. Hele, když mi jde, já na tebe dám hlubinou hrozbu. Vítězství, krása, pobijeme, co se dá. Zapte tohohle posledního tady, ne, poslední, tři poslední. 4, 5, 6, jich tam je. 6, 7, 8, 8. Dobře. Tady zbyteček. Klanové krysy tady nahání zbyteček. Tady jsou nějaký zbytky. Kdo to tady? Klanové krysy. S těma šavličkama. Utíkejte! Tyjo, oni je dohání.
To bude bolet, ušáci, to bude bolet. Ty jo. Masakr. Nemají šanci. Nemají šanci před naší havětí. Ho. Ty animace jsou fajn, jsou dobrý. Super. Epo regimentu, ukončíme bitvu, rozhodné vítězství. Nice. Přišli skoro o všechno už. Říkaj, že jsem nezabil žádného toho hrdinu pořádně. Zase, plamenomečíci úplně k ničemu. Tyhle kladový kresy taky nikoho nezabili. Kdo byl nejlepší? No, lidé žrouti. Práčata jednoho. On tam moc nebylo. Ty jo, Kvík zabil 33. Jo. A ho poslal proti tomu regimentu. To jo. Nahrávání po bitvě zase hodinové, ty bláho. 3 potraviny jenom, no tak to není dobrý, no. To není dobrý vůbec. Získáme další 2 aspoň. A talisman, akorát furt nechápu teda tu hlubinou z houbu, že tam byly jenom 3 a přitom jsem zvolil 4 asi. No. Tak, tebe jsme zase dali do háje. Jsme stále v obléhání. Bude na nás útočit ještě po třetí. To by mě teda fakt zajímalo. Jo, tebe odkliknu, protože tohle je fakt neskutečný. Jak to je pomalu? Úkol jsme splnili. Já vím. Je tam ještě někdo? Šípí orlometí pařád. 2. Hele, to už můžeme automaticky, ne? Spojíme tady ty 2 regimenty, mutanti ze stok a Lurkova, ne, mutanti ze stok a kopí moru. Jo. Lurkova kopita a kopí moru. Lurkova kopita dáme teda sem. Když máme volnou jednotku. Tady to bude lepší, protože tady jich je víc. Tohle bych nejradši spojil, ale dlouho byste neměli nikoho. Bude chvíli trvat. Tak. To je tak na prd. Ta extrémní nedůvěra. Tady se to nějak kompenzuje. Věrnost pro vojevůdce při navrbování celá frakce. Ne pro nové rekruty, takže pro všechny. Jak pro šedý věžce, tak pro ty vojevůdce. Můžu si já vybrat? Nemůžu si vybrat. Dáme tohle. Se možná měl dát tohle, sakryš, že jo? Dá se to ještě... Přijmi z vykrádání sídel, my to vykrademe totiž, já to nebudu... obsazovat. To fakt nechci. Dobře, hele, já... Uděláme to takhle. Jasně. Úspěšně projekt dobrý hrdinský čin. Jasně, spojence vytáhli proti sídlu. Pozdě. Uložíme to. Zautočíme, vyřešíme to automaticky a pokud nám někdo nechcípne, tak s tím můžeme žít. Pokud nám někdo chcípne, tak to zkusíme znova nahrát a počkáme kolo.
Nikdo nám nechcípl. Ztratili jsme 65. Nikdo nám nechcípl. Sakra jsem si nevšiml, kolik jsem měl lídla. Takže se tady nepíše nikde seznam, kolik jsem čeho získal ještě, peníze, jídlo a tak dále, to je blbé. By se mělo psát, ne, nepřišel jsem o nikoho, dobře, toho jsme zabili, paráda. Tak, my to nebudeme obsazovat, protože to obsazení je fakt otřesný s tím, to je zbytečný úplně. Takže to vyplníme, teoreticky bychom to mohli pak srovnat se zemí. Kdyby. Tak, a můžeme znovu, ne? Protože tam nikdo není. Tam všichni jsou mrtví. Jasně. Znovu. A... Já to nemůžu? Teďka vy to? Ha. To je zajímavý, já to nemůžu srovnat se zemí. Elfí otrok, máme stoupence elfího otroka. Dobře. Jako tebe teoreticky teďka nepotřebujeme, Thryne, ale... Ečkej, ale... Asi si tě tam vezmu. Tak, ty bláho, to mě trošku překvapilo, že to nejde. Jo, dobrý, to jsme dali, takže dáme teďka extrémní nedůvěru a ty máš, tobě dáme ten warpový blesk, ať se taky umíš trošku brát, ať umíš taky trošku bojovat. Hele, blížíme se k rituálu trošku, to je super. Technologie, obřad tam je, věrnost. To je dobrý asi, když jdou šlechtici do háje, co se věrnosti týče. Schopnost armády klanu Mors, všechna vojska, průrazné zranění, no, to jsme možná mohli i dát. I když tam nic jiného v podstatě není. Tak, dáme diplomacii ještě. My to můžeme zrušit, pánové. Pozdě. Tady nic. A my jsme oslabení, teďka určitě nebudou chtít. Budeme muset si zase trošku dostat nahoru. Tak, já to nechám bejt. Uvidíme, co se stane s těma elfákama. A jestli hlavně to příští kolo půjde srovnat se zemí. To srovnáme se zemí. Co ti pitomí ještěři, když by nám vyhlásili válku? Nebo, tyjo, doufám, že s nima nemám válku. Já myslím, že ne. No nemám, to by tady bylo ukázané. Zase, že jeden z tvých podřízených je tvé věci oddán jen velmi vlažně z vašich kroky, které by ho lojalitu zvýšily, případně se s ním vypořádají jinak. OK, kdo? Dobře, tady se to ale nepíše zase. Jo, to je ono, prostě... Já nevidím, teďka když je v té armádě, jakou že má lojalitu. Já to vidím u tohohle šlechtice, ten má 10 z 10, ten je super. Tenhle ten je udá? Kde to je napsaný? Není to tady napsaný, proč to tady není napsaný? Nevadí. Tyhle, oni už tam mají zase obranu. To si děláš srandu. Dobrý, tak pokračujeme dále, no. Pokračujeme dále, tohle komedie už. Lothern, aktuální vývoj proroctví. Nagarond. Jsou před námi? Tak, Thryna pošleme dál, ten nám pomůže. V bitvě. Ty krysáci dojeli akorát sem.
A myslím, že pánové, nebudete potřeba teďka asi už. No, my můžeme stavit, my máme totiž spoustu peněz, máme peněz jako šlupek, to znamená, že bychom mohli stavit nějaké budovy. To je něco speciálního, co tady můžeme stavět. To je levný. To teďka úplně nepotřebujeme, ale zase jsme bohatí, tak proč ne, že? Třebujeme sekundární stavební jeskyně, okej. Okay. Pokud máme peníze, tak to asi můžeme stavět. Co jinýho tady? Na veřejný pořádek tohle. Jo, to upgradeujeme teďka tady. Máme ty kůže. Tak, když obchodujeme teda, se to hodí. Dobře, dobře, dobře. Poslední kolo odklikneme. Příští kolo bychom mohli zautočit teoreticky. Jestli ta posádka nebude nějak... Asi ten bug. On mi tam normálně... Oni furt jedou. Tyhle, tady bude sešlost. Ty krávo, to bude masakr. Dobře, dobře, dobře. Jo, ty jsi velký warlord. Proč se neúčastní bitvy? Protože není vyloděn asi, že jo? Jo, my musíme dát pochodový postavení, aby jsme ho vylodili. Což je trošku... Ne? Nebo jo? On má neskušený jednotky, to je na prd. Ale jo, přidáme mu nějaký jednotky. Tak. Jo, tady je, on je dole, aha. Okej, okay, dobře. To tam nebylo ale, že to tam nebylo. Už jsou nějaký zblblej. Je to taky čtvrtý díl v řadě, co točím teďka. Nemůžeme si dovolit vzít víc hlubinný hrozby. Uložíme to. A já doufám, že nikdo nechcípne. A je dost možná chcípnout jelen si. Uvidíme, když tak to nahraju. Oh! Mutanti ze 100 krám umřeli. Nevadí, máme regimenty ještě na pojmenování. Přesun to. A to automatické rozhodnutí se nepočítá. Mutanty vám přesunu. Ale že byste zabili mým velením v bitvě, tak skončíte. Ale teďka tohle automatické rozhodnutí, vzhledem k tomu, že máme ještě volný tady, tak vás přejmenuju. Neslavná smrt, konečně jsme to teda dobili, ok, a srovnáme to se zemí, tak, ok, paráda, konečně, to jsem chtěl, díky, myslím, byla úspěšná, díky, pevnost u světu zničení frakce, paráda, všichni oslavujou, a my můžeme ukončit konečně díl, protože ono to vždycky tak skončilo tou bitvou, že jsme pokračovali dále, no, teď určitě se sadím, že ten borec to obsadí, bychom neporazili ani náhodou. To bude sranda ještě. My se vrátíme zpátky tady do naší země, protože jsme pěkně pocuchaný, potřebujeme si vylízat naše rány a pokračovat v tažení a spojit se s těmihle klany. Tak, to bude pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost. Ježiš, nějaký achievement jsem zase dostal, co pak to máme. Až na popel, srovnej se zemí jedno sídlo, to byl trošku spožděný achievement. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's playe za Skaveny. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.